Vítejte u videonávodu, ve kterém si popíšeme práci s formulářem. Otevřeme například agendu vydané faktury přes hlavní nabídku fakturace vydané faktury. Zvolíme nový záznam, například insertem, a první pole je pole typ. Z výklopného seznamu můžeme vybrat, jestli budeme dělat fakturu, opravný daňový doklad. Volby dobropis a vrubopis už tady slouží pouze jenom pro rekonstrukci účetnictví. My vybereme fakturu. Výklopný seznam je ta šipka směřující směrem dolů. Můžete ho vyvolat myší anebo pomocí klávesové zkratky F4. Hned pod tím je pole číslo, znamená to číslo vydané faktury. Kdybychom měli více číselný řád, můžeme z výklopného seznamu vybrat vhodnou číselnou řadu. Po případě se můžeme přepnout přes tři tečky. To znamená, že nás to přepne přímo do té dané agendy, v tomto případě do agendy číselné řady. Zde byste klikli na číselnou řadu a vybrali povel přenést do dokladu. To, že přenášíme číselnou řadu do agendy vydané faktury, nám značí i titulkový pruh. Potvrdíme přenést do dokladu. Pokud jsme zeditovali pole číslo, automaticky se nám doplnil i variabilní symbol, právě stejný, jako je pole číslo. Kdybyste chtěli variabilní symbol jakkoliv upravit, samozřejmě můžete. Pole párovací symbol slouží pouze jenom pro agendu saldo. Takže pokud budete sledovat saldo, můžete využít pole párovací symbol. Jestliže párovací symbol nebude vyplněný, převezme se do agendy saldo hodnota z pole variabilní symbol. Pole text. Fakturujeme vám zboží dle vaší objednávky. Je to výchozí text z uživatelského nastavení. Jestliže byste chtěli text jakkoliv upravit, určitě můžete. Stačí to v tomto poli pouze přepsat. Pole částka. Všimněte si, že jsou zde sazby 21, 15, 10 a 0%. Máme to zpřístupněné z toho důvodu, že jsme nastaveni jako plátci DPH. Kdybychom byli jako neplátci, budeme mít zpřístupněnou jenom nulovou sazbu DPH. Zkusíme si nastavit například základ daně 1000 korun a když překlikneme do jiného pole, program nám automaticky dopočítá hodnotu DPH a celkovou částku. Funguje to i opačně. Pokud bych napsala celkovou částku například 5000 korun a překlikla Enter do jiného pole, program mi dopočítá základ a DPH. Podíváme se dál. Pole datum vystavení je datum vyhotovení daného dokladu. Pomocí klávesové zkratky plus nebo minus můžete dny přidávat nebo ubírat. Kdybyste chtěli vždy vložit aktuální datum, je na to klávesová zkratka s mezerníkem. Nebo samozřejmě, když by to mělo být úplně jiné datum, stačí to přímo přepsat, tak jak potřebujete. Pokud překliknu do jiného pole, programy automaticky upraví i další data. Datum zdanitelného plnění. Toto datum vám určuje, kdy doklad vstoupí do přiznání DPH a zároveň do kontrolního hlášení. Datum účetního případu vám říká, jakým datem doklad vstoupí do účetního deníku, tedy do účetnictví. A datum splatnosti je datum splatnosti daného dokladu. Předkontace určuje, jak bude zaúčtovaný doklad v účetnictví. Pole členění DPH vám určí, do jakého řádku v přiznání DPH, popřípadě do jaké sekce kontrolního hlášení doklad vstoupí. V poli odběratel vybíráte odběratele, komu fakturujete. Můžeme opět vybrat z výklopného seznamu nebo přes tři tečky. Takže pokud jsme se přepli do agendy adresář, postavíme se na danou adresu, například firmu Z, a v levém horním rohu vybereme volbu přenést do dokladu. Pokud by adresa existovala v adresáři a vy jste dopsali pouze IČO a potvrdili Enter, program vám tam tu adresu podle adresáře doplní. Další pole, které lze tady přednastavit, je forma. To znamená, jak chcete vydanou fakturu uhradit. Pole účet, jaký účet se bude zobrazovat na vydané faktuře. Výchozí účet vychází z uživatelského nastavení ze sekce banka. Konstantní symbol nám vychází z globálního nastavení. No a jestliže budete sledovat střediska činnosti zakázky, můžete doplnit například středisko Brno
a činnost služby. Jestliže máme vydanou fakturu vytvořenou, můžeme uložit pomocí diskety nebo Ctrl-Enter. V tiskových sestavách můžeme zvolit náhled na vytvořenou vydanou fakturu. Vidíme zde danou částku celkem k úhradě a zároveň dole je správně rozepsaná rekapitulace DPH.